for no one. For a loon. Well played. Well played, well played. Melganis se by chtěl co nejdřív. Tak, už na to. GVG, že? Melganis. Jo. V GVG nebudu nikdo minut. Kolik? 500 máš? Jo, ukázal jsem to? Dělenou. Ne, nic. Pozdě, už jsem byl v klik. Děláš klub. Vyfotil jsi to aspoň? Ne, to natočen nemám. Aha. Jde mě tam slyšet? Kurňa, jde. Jo, jde.